Myslím, že prostě neexistují už argumenty téma COVID, proč by děti nemohly jít do školy. Ano, rozuměl bych ještě tomu, že můžou být starší učitelé, kteří budou mít třeba strach, budou mít obavy, protože těch vyděšených lidí je opravdu v zemi poměrně velké množství, ale je možné je vybavit respirátory, dát jim prostě potřebný ochranný pomůcky tak, aby mohli fungovat, aby ten strach neměli, ale určitě u dětí už prostě ten strach je nadbytečný. Oni se chovají často bezpříznakově, že vůbec vlastně se to nedá ani rozeznat, jich se to v podstatě netýká, ale je tam vlastně největší chaos. Jo? To člověk obdivuje vůbec ty ředitele, že jsou schopni to dát nějak dohromady. Vím, že někde dokonce losovali, kdo do třídy půjde, kdo se do těch 15 vejde a kdo ne. Je to absurdní. Podle mě už absolutní jaksi selhání. Tohle už bychom neměli nejenom opakovat, ale vůbec prodlužovat. Hmm.